Vítejte na kanálu Absolute Card Collector. Já jsem David Šrámek, jeden z administrátorů Absolutu a tohle je můj osobní soukromý pořad Daveův Showtime. Jedná se o třetí díl a dnes je to takový vánoční speciál. Natáčím to přímo na Štědrý večer, což samozřejmě video bude zpracováno s nějakým zpožděním, ale ukážu vám vlastně, co jsem před pár hodinami našel pod stromečkem. Takže začneme těmito dvěma balíčky, které jsem dostal od rodiny Dubských, tedy od Matěje a Evy, Evči, které znám už nějakou dobu. Matěj je vlastně na tel Absolutu, což většina z vás určitě ví. S Dubskými se stýkáme i osobně, celé rodiny, byli jsme spolu na dovolené, takže si dávám i nějaké vánoční dárky a tohle jsem od nich dostal, dva balíčky, paráda. A se těším, oba to jsou vlastně nováčkovské ročníky Ryana Nugent-Hopkinse, což Matěj dobře ví, co má vybrat, tak nějaká nováčkovská karta Nuge by se určitě hodila. Pak jedno obrovské překvápko, a to je od dalšího administrátora Martina Urbánka, Bianconera. To jsem teda vůbec nečekal. Dostal jsem tady takhle parádní ručně plněný boxík Bianconero Christmas Box. A tady vidíte, co všechno obsahuje. To teda upřímně mi úplně vyrazilo dech. Vůbec jsem to nečekal, mám z toho obrovskou radost. Jsem velice zvědavý, co uvnitř najdu. Jediné, co mě mrzí, že teda pro Martina žádný dárek nemám. Tak budu to muset nějak napravit v budoucnu, ale tohle se může stát, když máte dobré kamarády. Na to jsem velice zvědavý. A od manželky jsem dostal tady tu paráru. Můj nejoblíbenější ročník Artifacts 13-14. Box samozřejmě vybíral Matěj. A vybral velice dobře. Na to se hodně těším a jsem napjatý, co vytáhnu. Takže ať to zbytečně nezdržuju, začnu balíčky. Panini Elite a Predeges PX. Tak, zkusíme začít Panini. Dostal jsem za úkol vytáhnout i nějaké další karty pro ostatní kolegy, kamarády, sběratele, tak uvidíme, co se podaří. Je to také další video, chci si to trošku užít, taky když jsou ty Vánoce, takže omluvte délku. Tady první karta Louis Eriksson, za ním Alex Pietrangelo, karty se parádně lesknou. A tady je podpisovka, a je to Elite Signing Scott Gomez, tak to je nádhera. Tak to se povedlo. Začínáme velice dobře. Kouzlo Vánoc asi, tak to je super. Tady ještě Daniel Sedin a Sean Hrukov. To začátek velice podařený, tak uvidíme, jestli nastavenou laťku budeme držet dál. Respektive mluvím množným číslem, můžu mluvit jednotné, není to grubrik, ale to je asi takový zvyk trošku. Tak, a prdek SPX. Tady to není kartonek. Tak to je asi velice dobrý výběr. Uvidíme, co to bude. Mike Green v řadovce. Ty řadovky jsou velice zajímavé. Tady James Van Riemsdyk. Pekarine v parádním dresu. Dnes už netradičním. Tady ještě Olli Jokinen. A nádherná double jersey. Flashback Fabrics. Je to Matt Stajan. No. Karto parádní, jméno asi mohlo být trošku lepší, ale z jednou balíčku vytáhnout jersey, to je velice slušná trefa. Tak balíčky se povedly, tak Matěj děkuju, jsi měl teda šťastnou ruku, respektive šťastný výběr balíčků. Tak a teď bych se teda asi mrknul na tu Biankovu parádu, to jsem velice zvědavý, ani nevím, jak to mám správně rozdělat, a je to tohle zabalené ještě v plastové krabičce, no tak to je balení, to je bomba. To by si mohlo vzít spousta lidí příklad.
spousta oficiálních výrobců, prodejců, samozřejmě, tak to myslím. Tak, teď jsem otočil, co jsem nechtěl, ale nevadí. Tak. Děláme lepící pásku. Janko mi teda psal teďka ještě, když jsem mu děkoval, že jednu kartu z té krabičky jsem zrovna nedávno, v posledním videu, které jsem ji natáčel, vytáhl, nebo přišla mi z checkoutu, tak jsem zvědavý, co to bude za kartu. Budu ji mít dvakrát tím pádem, ale to samozřejmě už je riziko tady takového překvápka. Tak. Takže, když půjdeme podle toho seznamu, tak řadová karta Evgení Kuzněcov, ale řadová karta, tohle je kapka a jedna z těch designově nejpovedenějších, tak to je nádhera. Řadovka teda super, ale by tam měla být nějaká paralelka. Je to Paul Kariya. No tak to je nádhera, tady taková ajska. To by nějaká Emerald verze, neznám úplně tyto starší karty, nemám to úplně nastudované, no tak to je super. Sbírky Paula Kariya, paráda. Tak dále tu máme insert. Nebo respektive to je asi nováčkovská karta. To je Premier Prospects, Dernelan Rosse, no. Tak to je taky nádhera. Retro Design SPX. A za ním, a tak to bude insert. A to je taky nádhera. Vidět, že mám hodně sbírek, protože každá karta jiného hráče zatím má. Je to Ilya Kovalchuk, Coast to Coast. Tak to je naživo opravdu parádní karta. Tak to mám velkou radost. A měla by pospět pode... Měla by následovat HC podpisovka, no tak, ale tohle je... Tak tohle je opravdu asi vánoční zázrak, nevím, jak to nazvat. Protože tuhle kartu jsem opravdu dostal z checkoutu. Nebo přišla mi z checkoutu. Měl jsem z ní obrovskou radost a pak, když jsem ji skenoval, tak jsem si všiml, že tady v těchto místech byly dvě takové kapky lepidla, které jako bohužel nešly nějak odstranit, a tak jsem přemýšlel, jestli si kartu pořídím znovu nebo ne. No a tak tohle teda, Martine, tak to se ti povedlo, tak to je bomba, tak to mám radost, neuvěřitelné. Takže kartu znovu zhánět nemusím, tahle už je tedy ve 100% stavu, no tak a ještě, ještě v limitu 14,99, 14 je moje oblíbené číslo. Což asi i z Niku třeba na fóru nebo na Instagramu je patrné. Tak to je bomba. A tady ještě wow. Filip Forsberg. Artifacts a nejnovější 1920. Emerald Jersey patch. Tak to je nádherná karta. Nádherná, ten patch je úplně luxusní. Tak to se povedlo. Já opravdu nemám slov, Martine, děkuju. Tohle ti budu muset vrátit, to se těš. Bomba. Tak teď nevím, jestli jsem si tohle neměl nechat spíš nakonec, protože to se bude hodně těžko překonávat. I když samozřejmě Artifact 13-14 jsou opravdu pro mě srdcovka, takže věřím, že vytáhnu něco obdobně povedeného, ale tohle byla teda krasojízda. Tak, teď jsem zjistil akorát, že jsem si nevzal nožík, což je trošku chybička. Budu muset použít tady kuchyňský. Natáčím po vzoru Matěje v kuchyni. Je to u nás v bytě takové asi nejklidnější místo. A i co se týče světla, tak je to relativně v pohodě. Že vlastně už je docela dost hodin teď, tak ani tady nedělám až takový kanál. Tak, takže kuchyňský nůž, stylovka. Pojďme na tu parádu. Tak zatím teda musím říct, že jsem velice příjemně potěšený až nadšený a uvidíme, jak to vyšperkují tady ty moje oblíbené artefakty. Tak. Box by měl obsahovat 10 balíčků po 4 kartách a 3 hity. Tady ještě samozřejmě v tomto roce nebyly aurumky jako hity brány. Aurumky tady vůbec nebyly v té době. Takže hit by měla být opravdu memorabilia nebo podpis. Tak pojďme na to. To bude paráda.
na tohle jsem potěšil. Respektive na jakýkoliv box, nevěděl jsem, co konkrétně dostanu, bylo to překvapení. Když nějaký tip jsem měl, tak tohle bylo spíš takové zbožné přání. Tak, začínáme kartonkem. A uvidíme, co se nám tady schovává. Takže na řadovce, na nádherné řadovce, ty řadovky opravdu jako miluju, to je bomba. Jason Pominville, Corey Perry a tady je Braden Holtby. To je subset goalies, brankáři. A je to paralelka Ruby v limitu 71 z 299. Tak paralelka na rozjezd, to je paráda. Tady jsem teda špatně odhadl ty karty, takže jsem si nechal na závěr řadovku, ale je to Marián Gáborík, tak to vůbec nevadí. Takže první balíček, paralelka Ruby. Kdo mě zná, tak ví, že paralelky jsou pro mě asi úplně nejvíc ve sběratelství, takže první balíček, parádní. Tak druhý balíček, tady opět kartonek, a je tam něco zeleného, což by mohla být další paralelka. Tak Wayne Gretzky. Sám velký Wayne, za ním Mark Stahl. Matt Stajan na řadovce další a na emeraldce je Michal Frolík. Parádička. 35,99. Tak to je hezká karta českého hráče. Tak to mám radost, co se povedlo. A jdeme dál. No, z první dvě balíčky dvě paralelky. Nemůžu si vůbec stěžovat. Uvidíme, co se nám tam bude schovávat další. Tady to vypadá na další kartonik, ale zároveň něco silnějšího. Pokud se nepletu, a to bude možná Redemption, která bude asi prošla pravděpodobně. Tak tady Jamie McBain, Colin Greening. A tak to není Redemption, to je jenom reklama a tady je první memorabilie, je to teda Jamie McBain, který tu byl i na řadovce v tom balíčku. A je to Jersey. No, na téhle bych chtěl na Jan Hopkinse, toho nemám a nikde ho nemůžu sehnat. Tak škoda, není to nuč, jméno asi mohlo být lepší, ale samozřejmě uvidíme, co bude dál. Tak. Karty jsou to nádherné, takže i kdybych nic nevytáhl, tak i tak si to užiju. Další kartonek, Niklas Kronwall, Tyler Seguin, Patrick Eliáš na řadovce, parádní, a tady je nováčkovská karta a je to Kelvin Pickard. Tak to není vůbec špatné jméno. Škoda, že teda není zápasová fotka. Kde je brankářů samozřejmě. Je to hezčí, když je to nějaká akční fotka nebo aspoň ve výstroji. Limit 150 z 999. Jméno na ruky kartě si myslím, že je velice slušné. Určitě jsou tam i horší jména. Samozřejmě ty nejlepší jména jsou formou Redemption, takže chytit tady přímo na kartě takového slušného nováčka, to není vůbec špatné. Tak, další kartonek. A máme tu Luka Edema, Keita Jendla, Dustina Browna, tady nějaký subsetík a je to Roberto Luongo, tady ten subset goalie v základní verzi. Limit 230 z 999. Roberto Luongo. Tak to je pěkné. Poslední dva balíčky na jména, velice slušné. Chtěl bych nějakou parádní nízkolimitovanou kartu s dobrým jménem, ale to samozřejmě chce každý a ne v každém boxu to může být. Pochopitelně. Tak, tady máme opět kartonek. Takže ty nejlepší karty se ještě asi schovávají. Tak, Maxim Talbot, Alexander Burrows, Jeff Skinner v All-Star dresu a tady je to, o čem jsem mluvil, a je to podepsaná nováčovská Redemption číslo 3. Tak to je škoda, to by byla asi moc pěkná karta. Kdo by to mohl být? Možná Alexander Barkov,
těžko říct. Nevadí. Redemption s tím se počítal a tam jsem věděl, že tam bude. Ten balíček mohl být trošku silnější, ale je to kartona asi. A jdeme ještě něco. Akorát se mi to teď nedaří otevřít klasicky. Něco tam je. A je to za Parízi například. Také Theoren Fleury, no tak to je super. A Erik Lindros, další legenda. A další Redemption. No, Rookie Redemption pro Ottawu. To už taková paráda není, nicméně tak i tady ta karta prošla. Takže i kdyby to paráda byla, tak by to nic neřešilo. Tak co to máme, poslední tři balíčky? Tak pojďme, ještě dva hity se nám tam někde schovávají pravděpodobně, pokud nebudu ochuzen od upper decku, ale tady jeden z těch hitů mám. Je tu teda i kartonek, ale je tam nějaká pěkná karta. Tak, tady je Schieber, Michel Goulet, těchto děn je tam poměrně hodně. A tady je nádherná karta. Ohoho. Tundra Tandem s Edmonton Oilers. Aleš Hemský, Sam Gagné. Tak ta by se líbila Matějovi. Předpokládám samozřejmě, že ji má. Ale kdyby neměl, byla by to parádička. No. Tak to je super. Jako fanouš pro fanouška Edmontonu mohla být lepší dvojička. Snad jen, kdyby na ní byl i Nugent Hopkins, ale nejsem si jistý, jestli tady v té sérii dvojičku má. Tak to se povedlo, určitě lepší než ta předchozí. A chtělo by to nějakou silnější kartu, když to omapám, tak ani jeden balíček mi nepřipadá silnější. Chtěl bych nějakou ještě patch kartu, no, ale když nebude, tak radí. Taky tam může být ještě podpisovka. Tak uvidíme. Tady je teda kartonek. I ta reklama, která mě předtím zvátla. Máme bokem. A tady je Jordan Eberle, Ryan Getzlaf, Drew Stafford a na další nováčkovské a další superové jméno, je to Dougie Hamilton. Limit 784/999. Tak to je fajn nováček. A je tu poslední balíček. Měl by tam být ještě jeden hit, tak uvidíme. Uvidíme, co se nám dá schovávat na parádu. Tak patch karta tam není, to uvidím teď. Ale nějaká jerzinka tam bude. Tak kdyby to tak aspoň byl ten Jen Hopkins, o kterém jsem mluvil na té dual jersey, tak by byl nadšený. Ale uvidíme. Luke Shen, Dion Phaneuf a je to Scott Hartnell na Treasured Swatches. Pěkná karta. No a to je všechno. Box určitě mohl být lepší, říkám, že ne, chyběl tomu nějaký pěkný patch. Nicméně jsem si otvíračku moc užil. Ty karty, které tam byly, tak nebyly vůbec špatné. Tady ta dvojička z Edmontonu. Ještě bych vypíchl emeraldku Michaela Frolíka. A to je tedy vše. Nejlepší tedy byl ten Biancův tajemný ručně plněný boxík. Ten teda ovládl tuhle otvíračku suverénně. A já se tímto tedy loučím. Popřeju vám vše nejlepší do nového roku, hodně nejen sběratelských úspěchů a budu se těšit na nějaké další video. Mějte se.